Galaxy Z Flip je bez pochyby jeden z nejvíc sexy ohebných telefonů. A dnes Samsung představil jeho novou generaci Galaxy Z Flip 3. Možná si říkáte, proč tady máme rovnou trojku, když nikdy na trhu nebyla žádná dvojka. A je to právě proto, že se opravdu jedná už o třetí vydání. Měli jsme tady první Galaxy Z Flip, potom jeho 5G verzi. A nyní tady máme třetí generaci, která je marketingově sladěná se Z Foldem 3. Pojďme se podívat na to, jaké má zajímavosti. Nijak extrémně velkou, ale podle mě povedenou změnou si prošel Galaxy Z Flip v oblasti designu. Nově mírně hranatější a také tady byl využit odolnější hliník, který by měl být konkrétně odolnější o 10%. A jak moc odolný, pravděpodobně nezjistíme ani v našem testu. Každopádně telefon vypadá opravdu hodně zajímavě. Na českém trhu bude dostupný ve čtyřech barevných variantách. Konkrétně tady máme grafitovou nebo černou, chcete-li, potom máme fialovou, krémovou a také tmavě zelenou, takovou možná trochu olivovou. Telefon má pochopitelně stále stejnou konstrukci, ale naprostou novinkou je zvýšená odolnost IPX8, tedy stejná odolnost, jakou má také Galaxy Z Fold 3. A v podstatě to znamená, že i kdybyste Galaxy Z Flip 3 ponořili do sladkovodní vody do hloubky až 1,5 metru na dobu až 30 minut, tak se mu nic nestane. Hodně se mi také líbí, že má novou ochranou folii na displeji, na tom vnitřním displeji, která je až o 80% odolnější, takže byste se opravdu neměli mít důvod se obávat vůči nějakému poškrábání či poškození. Další velkou výhodou a velkým vylepšením, které opravdu každý z nás pocítí, je 120 Hz obnovací frekvence, která je adaptivní. Což znamená, že displej může být nastaven na 10 Hz, ale klidně také 120 Hz, podle toho, co je v danou situaci nejlepší a co je nejvíc úsporné pro baterii. Ta má 3300 mAh kapacitu, což není nějak extrémní hodnota a je vlastně identická s tou předchozí baterkou v tom prvním Galaxy Z Flipu. Je to duální baterie, takže je rozdělená do dvou článků. Nechybí podpora bezdrátového nabíjení a dokonce také reverzního bezdrátového nabíjení. No a když už jsem na začátku zmiňoval ten design, tak se k němu možná ještě krátce vrátím, protože mě zaujalo, že sklíčka fotoaparátů nově kryje Corning Gorilla Glass DX a to by mělo mít lepší optické vlastnosti při focení. No a na čelní straně také najdeme zcela přepracovaný displej, který je nově 4x větší, má úhlopříčku takřka 2 palce a je samozřejmě barevný, má tedy jenom 60 Hz, ale to podle mě vůbec nevadí. Můžete si na něm zobrazit třeba hledáček kamery při focení nebo natáčení videí, ale stejně tak si na něm můžete úplně pohodlně klidně přečíst třeba došlou zprávu. Máte tady také různé widgety, které si můžete nastavit, no a pokud si zakoupíte třeba chytré hodinky Galaxy Watch 4, jejichž video si můžete prohlédnout zde, můžete si na jak hodinky, tak na telefon nastavit stejnou tapetu. Foťáky jsou u Galaxy Z Flipu 3 v podstatě převzaté z modelu Galaxy S21, takže tady máme 12-megapixelový hlavní senzor, 12-megapixelový ultraširokouhlý objektiv a teleobjektiv schází, což ale podle mě není až zase takový problém. No a o výkon se stará osvědčený Snapdragon 888 spolu s 8 GB operační paměti, takže oproti Z Foldu tady máme o 4 GB operační paměti méně, ale i tak si myslím, že bude telefon hodně svižný. No a nakonec můžete mít variantu ve 128 nebo 256 GB úložišti nebo s úložištěm typu UFS 3.1, takže pěkně rychlé. Telefon bude startovat na ceně 26 999 korun a kdybyste si chtěli dopřát 256 GB úložiště, tak počítejte s příplatkem 2000 korun. Samsung si pro novou řadu ohebných stylových vejček připravil také celou řadu příslušenství a mě osobně hodně zaujalo tady tohle pouzdro, které má takovýto kroužek, takže si je třeba můžete dát na karabinu, kdybyste chtěli, ale hlavně jej můžete takto mít na prstu a máte tedy jistotu, že vám nevypadne z ruky. Díky za pozornost, doufám, že se vám naše video líbilo, dejte nám like a odběr a nezapomeňte sledovat mobilne.cz. Ahoj!